Dobrý večer. Jmenuji se Denis Šalbot, je mi 16 let a chtěl bych vám tu dneska popsat takovou nějakou životní cestu, to, co mě vedlo k tomu, co dělám a to, o čem si myslím, že běžné oči nevidí. Nedrahný čas po tom, co jsem se narodil, jsem byl takové neklidně dítě. Prostě pořád jsem někam pobíhal a nevěděl jsem, kde ostat. Hudba působila prostě jako takový nějaký uklidňovací prostředek a velice pěkné vzpomínky mám na babičku z otcovy strany, která mě přivedla s mým zpěvem k lásce k hudbě folklorní, k hudbě lidové. A po tom nádherném období, kdy jsem začal získávat tenhle vztah, tak přišel najednou nástup do kolektivu. Zatímco ostatní děti ve školce si hráli, tak já jsem si četl v koutě, někdy i pospátku. A když se spalo, no, já jsem pořád nějak nemohl spát, tak zoufalou učitelku napadlo, že budu předčítat ostatní. No. Nejspíš dětem teda můj projev vyhovoval, protože jsem si tu funkci předčítače udržel. No. Ale před nástupem do školy se dostavily první takové zkušenosti větší s hudební praxí a konkrétně se zpěvem. A rodiče mne totiž přihlásili do takové kroužku, který se jmenuje Malý Javorový, podle hory Dominanty Třince. Tam je to velmi bavilo. Hrálo jim to pěkně. My jsme do toho tančili a zpívali. No, zpěv mne velmi bavil. Ale s tancem byl problém. Chyběl mi totiž dostatek trpělivosti a ve chvílích, kdy se děti učili tančit, tak já jsem radši v koutě napodoboval gyroskop. Každopádně v posledním roce mého předškolního vzdělávání jsem se dostal do úplně jiné školky, kde využívali opravdu odlišného přístupu a to byla úleva, protože tam bylo i méně dětí a pochopili tam, že už opravdu plně, že odpoledne, ne že nepotřebuju spát, ale že odpoledne spát nebudu prostě. Okolo těch 6 let, jak už jste si jistě všimli, panoval v mé hlavě obrovský takový neklid prostě a takový těkavý jsem byl. No. Rodiče mě velice často úporně vyháněli ven, jelikož jsem se pohyboval v domě mnohem častěji než venku. Ale poté nastal obrácený problém dostat mě zpátky dovnitř. No. Následovalo nástup do základní školy a do základní umělecké školy. V rámci takové přípravky jsem navštěvoval dramatický kroužek a paní učitelka v tom kroužku byla velice překvapená a mou přehnanou citlivostí ke scénkám, které jsme si přehrávali. Ku příkladu, hráli jsme hru, ve které jsme měli projít bludištěm s lemovanými imaginárními minami podle instrukcí druhého člověka. No. Už jsem měl trochu povědomí o tom, co by taková mina mohla natropit. No. Tak jsem
se stal obětí svých doslovných myšlenkových pochodů. A v panice jsem čekal teda na moment, kdy celá škola vletí do vzduchu. Paní učitelka mi vysvětlila, že vše je jen hra, ovšem strach z výbuchu mi ležel v hlavě ještě nocnou chvíli. K podobným momentům, nedorozuměním takovým, docházelo opravdu v malé míře, jo? Ale chodil jsem tam jinak velmi rád. A to bylo v době, kdy jsem nastupoval do školy. Až později, v souvislosti s výchovou své sestry, jsem poznal, že slovo jako má vlastně uvádět do takové jakési metareality, nebo jak to nazvat. A má vlastně ony ty činnosti, které si představujeme, že děláme, prostě tak můžou být fantastičtější anebo reálnější, ale vždycky se to prostě odehrává jenom v našich představách. Jo, to bylo v té době teda pro mě velmi špatně pochopitelné. A tehdy se začínalo mluvit vlastně o tom Aspergerově syndromu. A po tomto období jsem objevil nádherné příběhy od Karla Čapka. Řeč, kterou byla tato díla psána, ke mně takovým zvláštním způsobem promlouvala a mně připadala už tehdy libozvučná, ale dosud neslyšená, ale většinu těch příběhů jsem se naučil nazpaměť a potom je přednášel. Bylo to pro mě vlastně takové první setkání se zapamatováním delších textů. Nejspíše i kvůli tady tomu komunikace s vrstevníky trošičku drhla, protože se jim zdálo, že mluvím divně. No, jak by ne, byli zvyklí na češtinu buď nespisovnou, anebo na takové to naše specifické slezské nářečí. No. Druhým takovým zásadním momentem v objevování svých paměťových možností bylo objevení hry Těšínské nebe, kde už se neobjevuje zdaleka jenom čeština, ale také jiné jazyky jako němčina, samozřejmě něco z polštiny. Nejsem si jistý, ale objevuje se tam i pár slov v hebrejštině, myslím. Jidiš, ano. Ale pamatuji si, že se mne stačilo zeptat na jakoukoliv část hry a já jsem ji potom mohl následně přehrát. Tak vlastně začala má láska k cizím jazykům. Objev této rozmanitosti, kterou opolívají světové jazyky, mne později přivedl k tomu, že jsem si hledal státní hymny. Například o angličtině jsem už věděl, jak zní, ovšem pak tu byly takové podivné řeči jako třeba ta hebrejština nebo arabština nebo čínština. O jejich jiném způsobu zápisu jsem věděl, ale chtěl jsem nějak přijít na kloub tomu, co je typické pro jejich výslovnost. Jak vlastně, proč znějí tak, jak znějí. Ovšem, byly ohledy, v kterých jsem měl problémy. První dva roky na základní škole byly tak trochu utrpení jak pro paní učitelku, tak pro mě. Protože jsem byl nesoustředěný a dělalo se to, co mi připadalo
zbytečné. Ku příkladu čtení slov spolu nesouvisejících. No. No a to vedlo až k názoru paní učitelky, jestli mě jako není lepší přeřadit někde na specku. Bože, to je slovo, ale ona to tak opravdu říkala. To už se ale naštěstí lékaři shodli na tom, že opravdu jsem Asperger. A dostali k dispozici paní asistentku, která mi později byla velmi nápomocná. Situace se zlepšovala a zlepšovala. A někteří agresivnější spolužáci mne přestali otravovat a lepšily se i známky. Ovšem přesto, že jsem měl individuální plán, tak oni ti učitelé, vlastně někteří to tak úplně nepochopili a nutili mě do věcí, které byly pro mě nebezpečné. Třeba takový výjimek na hrazdě pro mě udělat byl pro mě zlej scén, jo, ale prostě pan učiteli to nemohlo nějak donít. No, nebo výtvarná výchova. To byl také pěkný předmět. Dodnes neumím oko a ucho nakreslit správně. Což teda ten nejmenovaný pan učitel asi považuje za tragédii, ale co se dá dělat? No, i když teda takové ty modernistické techniky jako dripping a frotáž, ty mě docela bavily, ale opravdu měl jsem velký problém s realistickým stvárněním lidí a předmětů. No. S matematikou byly vlastně taky takové problémy, jako ne, ani to slovo jsem nemohl slyšet. Jo? Možná to dělalo to mate na začátku, v těch prvních pěti ročnících. Jo? Ale no, každopádně, když se později k těm číslům a znaménkům přimotaly závorky různého druhu, tak zmatek se násobil. To v základní umělecké škole byla situace opačná, i když teda začátky taky byly o překonávání pár překážek. A jednou z takových překážek byly předsudky, protože u mě se objevovaly totiž takové neovladatelné pohyby, jako myslím, že se tomu říká tiky, a já jsem to měl z přebytku energie. Prostě jsem byl hodně hyperaktivní tehdy ještě. Původním záměrem byl obor klasický zpěv, protože všichni tehdy říkali, že s klavírem to prostě nepůjde. Že mám, jak se tady u nás říká, gramlavé ruce. No. Ale má matka nedala jinak. Nakonec je teda nedala na hodiny trubky, jak navrhoval pan ředitel, který tam tehdy ještě byl. Ale má matka chtěla, abych se uměl doprovodit. Tak teda jsem začal hrát na klavír a nastoupil jsem do třídy k paní učitelce Eleně Pustovkové, která později dovedla mé projevy hyperaktivity korigovat. A mě přitahovala taková zvláštní řeč, kterou mluvila. Ona využívala takových metaforických vyjádření. Jako, a vzhledem k tomu, že to slovo jako jsem teda už pochopil líp, tak se mi nějak líp chápalo, jak ten tón zahrát. Jo?
zpočátku. To ale trvalo hodně, hodně dlouho, než jsme začali cvičit, protože než dohrajete třeba takovou overturu z Carmen a čtvrtinu prvního dějství, tak teda uplyne dlouhá doba. Proto jsme si, já i paní učitelka, oddechli ve chvíli, kdy přišlo období soukromých hodin a hodin navíc. Už tehdy mě zasvětila do krás spíše takové té rané hudby. Ano. O technikách 20. století se mi zdráhala vyprávět, protože se domnívala, že když o tom uslyším, tak si zkusím napíchat do klavíru hřebíky jako John Cage, nebo mlátit do něj lokty jako Galina Ustvolskája. No. Avantgarda, že? Tak. Každopádně skripta související s takovou tou ranější hudbou, středověkou, renesanční a tak dále, poskytla mé matce s tím, že to je určené mně na později. No, mě ale ta skripta tak uchvátila, že už ve 12 jsem uměl třeba, jsem znal pár písní ze středověkého rukopisu Carmina Burana, ku příkladu. Učitelé si se mnou v hodinách často povídali. Paní učitelka Pustovková o věcech ze světa hudby a paní učitelka Lukešová, které jsem chodil na zpěv, o takových těch událostech z běžného života. Nechci říkat, že všechno šlo hladce. Ano. Třeba čas byl pro mě přibližně 11 let opravdu těžko pochopitelné slovo. Jo? Já jsem se domníval, že když člověk vnímá čas, tak je nějak nervóznější prostě. Jo? A veliký problém byl pro mě třeba hlídat si dobu, za jakou mám dopsat pracovní list. A opravdu mě iritovalo, když mi někdo řekl, za jaký časový úsek mám utnout Haydna. No, prostě jsem hrál nějakou skladbu a když mi prostě řekli, tak jdem někam prostě se chystat, nebo to, tak já jsem to nemohl prostě vydržet a pukol jsem stek, jo. A problém byla četba notového zápisu taky. A já jsem na počátku vlastně využíval skoro výhradně svého sluchu. To čtení not bylo pro mě dokonce tak těžké, že z toho slova nota se stal další takový nenáviděný zvuk. Jo? Ale změna přišla až s prvním korepetováním, teda pod slovem korepetování rozumíme doprovod nástroje jiným nástrojem. A nebo to může být taky zpěv, prostě doprovod, ano. A tehdy jsem pochopil, že bez dot to opravdu nepůjde. A tady tomto mi pomohlo několik konzultací u pana profesora Jirky, který mi dal zkusit, který mi to dal zkusit vlastně z druhé strany. Ne jako, vlastně jsem nebyl ten, který ty noty čte, ale ten, který je zapisuje. No a to vedlo vlastně k takovému výraznému zlepšení té
rezistu třeba. Při takových těch domácích cvičeních má matka pravidelně aspoň pětkrát pronesla, že mne odhlásí. K tomu naštěstí nedošlo nikdy, za což jsem teď velmi rád, protože později se usměrnění mých zájmů začalo silně projevovat. A celkové ty moje vědomosti o hudbě se prohlubovaly a rozšiřovaly. Ta teorie, takové ty souvislosti, se čím dále více zabydlovaly v mé hlavě. A nebyl už tehdy problém se bavit se skutečnými odborníky. A v praktické rovině jsem se začal zajímat i o klavírní improvizaci a zlepšoval si i umění v oblasti toho klasického zpěvu. V takových těch 11 letech došlo ke zlomové události, která mi otevřela další dveře. Můj otec se přes sociální sítě seznámil s Michalem Roškaňukem z pražského spolku Adventor, který pomáhá lidem s autismem. Na jeho pozvání jsem se stal jedním z hostů v divadle na Kampě u Jaroslava Duška v takovém prvním dílu pořadu Přicházíme v míru o autistech a pro autisty. Přišel jsem tam tenkrát podívat i pan režisér Miroslav Janek, který v té době už vybíral řekněme hlavní hrdiny, takové protagonisty prostě, pro svůj nový dokument Normální autistický film o dětech s Aspergerovým syndromem. Tomu se líbilo moje zaujetí pro hudbu a nabídl mi, že bych mohl teda být jedním z dětí v dokumentu a hlavně, že filmem by se mohli prolínat skladby, které jsem hrál. No a ta příjemná spolupráce trvala přes 2 roky. A výsledkem bylo vlastně ocenění Český lev. A to byl start do dalších setkání a příležitostí vystupovat. Už v průběhu natáčení mi byla nabídnuta možnost vystoupit jako reprezentant České republiky na Music and Art Festivalu v jihokorejském olympijském Pyeongchangu. A na tuto událost navazovalo setkání v Praze s paní prezidentkou Park Geun-hye a vlastně měl jsem jí příležitost osobně poděkovat za možnost účasti na tomto úžasném setkání handicapovaných mladých umělců. A po zhlédnutí toho filmu, o kterém už byla řeč, jsem byl osloven lidmi z edukačního oddělení Rudolfína, jestli bych se nechtěl účastnit projektu Kdo se bojí České filharmonie. Tak to byla teda výzva, protože jsem měl hrát s orchestrem. A takovou příležitost jsem ještě nikdy neměl, takže to bylo pro mě takový, dal by se říct, motor. Poháněl mě to dál prostě. A potom, co jsme uznali, že se připravovaná skladba nachází v takovém stádiu, které je adekvátní pro interpretaci na veřejnosti, tak jsme čekali na možnost zkoušky se živým orchestrem. K té zkoušce došlo poněkud brzo.
až den před prvním koncertem. Každopádně uznalé pokyvování hlavami a úsměvy na tvářích filharmoniků hovořili o tom, že asi bude všechno v pořádku, o spokojenosti s mým výkonem prostě. A ty pocity ve chvílích, kdy vám prostě naplno zazní orchestr za zády, to je něco nepopsatelného. To je obtížné. A ještě hůře se popisuje pocit v těch chvílích, kdy si uvědomujete, že vlastně vy jste také na chvíli součástí toho jednoho obrovského celku. A samozřejmě na mě působila i celková atmosféra toho novorenesančního sálu. A to člověka prostě nakopne. Dalo by se povídat mnohem, mnohem déle a podrobněji a občas se setkávám s názorem, poté co někteří doslechnou můj příběh, ve smyslu, to jsme netušili, že i v Čechách máme malého Foresta Gumpa. No. Myslím, že důležitý mi v mém životě byla taková ta přání mých rodičů moje a blízkého okolí. A taková ta touha a motivace vědět postupně více a více. Jen tak sám od sebe a pro sebe. Nyní studuji na konzervatoři a jsem velice šťastný kvůli té klidné atmosféře, která tam vládne. Dostávám se nejen ke klasickým skladbám, ale asi někdy tak ve volném čase pročítám ty učebnice. Už tam taky spíš taková skripta někdy až dostáváme. A přes mě se teda dostávám k hudbě ku příkladu z takových těch starých kancionálů. Takových těch klasických i populárních písní z různých dob. Populární to teď myslím tak, že je populární pro tu dobu. Prostě není známo, kdo je složil, ale prostě zpívali se mezi lidem. A jsem skutečně otevřený hudbě jiných kultur. Třeba gruzínskou, to mám velmi rád. Ale jsem rád za každou starou českou píseň, kterou znám. Jednu takovou vám zaspívám. Měla pro mě kouzlo už v dobách dětství a ještě větší kouzlo jí dodalo mé povědomí, které jsem nedávno dostal o souvislosti té písně a jejího autora samotného. A protože rád sdílím nadšení ze zpěvu s ostatními, proto kdo má chuť a znáji, může se směle přidat.